Tak Milana znám už, ježiš, to je strašné číslo, přes 20 let. A jsme kamarádi, máme společné kamarády, takže asi tak, to bych tomu tak řekl, od školských let, no prostě. Mila je takový cílevědomý, má teda velký tah na branku a když se do něčeho kousne, tak je to prostě s ním takový, myslím si, že to, že jeho žena je svatá, protože musí vydržet tu jeho cílevědomost a tu jeho, ten jeho tah na branku. A co na něm mám tak jako nejvíc, nejradši, tak to je tu lásku k fotbalu, protože on je takový jako fotbalový člověk a prostě fotbal miluje a tak no.